poslední flaška. A to je jedno, na vaření to stačí a pak si jdu pro další. Tak jsme tady, hele. Našel jsem tam poslední flaštičku bílýho. Vůbec to není marný. Uděláme si k tomu jednoduchou věc. Italský risotto. Začneme hned. Nastavíme to tady na kapse. A do toho multikukru si dáme trošku dobrýho olivového oleje. A dáme k němu trošinku másla. Dva stroužky česneku tady přesekáme hezky. Dáme do oleje a do másla. Tady jsme si připravili tři krásné šalotky. Přidáme to k česneku. Ta cibule nebo ten česnek měli nějakou barvu, jo? Kundo, že závidíš, to když se druhým daří, ale tvrdou práci nevidíš. Tak, malinko osolit, trošku pepře. Tam to masičko jenom promícháme chvilinku. Teďka přijde čas tam dát rýži. Nalijeme tam vínko. Necháme odpařit hezky. A přišel čas tam nalít vývar. A teďka to musím přepnout na program, který je risotto, který zaručuje, že se to bude vařit pomalu hezky. To vyšlo. Už kontrolovat to risotto. Vybral jsem to dobře. Tak se podíváme, jak to vypadá. To risotto musíme dodělat. To dáme bohatě porci másla, nějaký parmazán hezky a hezky ho tam rozmícháme. Zakončíme to bohatě dávkou bylin nějakých sympatických, v tomhletom případě tam kerblík petržel. Co nejsvěžnější, tak. No, si to nandáme, hele. Flaštička dobrýho vína. Krásný risotto, co víc si můžeš přát, takhle ten víkend má začít. Tento a další recepty najdete na našem webu.